Tak To jdeme nebude zase asi dívat v stačit. Robloxu Farming Simulator of Friends. Je, už se No zase můžu tak. hejbat. Hele, a to secí A tak. zařízení je zase opětovně někde jinde, než jsi byl. Já jdu na Roblox. A ten pokoli Tak co, stupince. připojím to. A už to jde. Ráda. Ojda? Ojda. Ale... Ojde. Jo, to je kultivátor, to není secí zařízení. Než to sklidím, tak to týden. Když já se točím úplně blbě. Když to chci otočit. Ne, tak bych měl couvat. No to je jedno, já to zvládnu. A ty jsi mě kecal, Pavlíno, že to jde i pozadu. No, tak mě to došlo, jde, ale. No tak to máš zvláštní kultivátor, jako zušlechťování. Se odsaď nedostanu, no super. Hele, někdo mi zavřel stodolu. Tak, ještě. OK, já jsem farmář Hill. Tohle bych nezabil ani slovem. Moci pane Šanda sklízet, oba dva, klidně. Je to chvilku. Ne. OK, pak to nefunguje pozadu. Možná, že když jsi začal hrát, tak to začalo fungovat z toho důvodu, že to neměli fixnutý. Ještě jedno políčko. Já tu, pane Žmando, musím mít speciální tu hlínu a ty boby. Jo. Jop. No tak. Ty nevíš ani o co se jedna říkáš, jo, tak... Já tohle odpojím. To mi to tady snad nebude plíct. Já zas musím do stodoly. Ty krávy. Hop. No, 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 no. Prko. Pečko. Já chci, jo, tady to. Tady to, tady to. Tady to, tady to. Jak se dostanu do stodoly? Dveřma asi. Tečko. Když máčkneš. Tečko. Ečko, no. Ečko, jo. Jo. Ečko, ne Ečko. No, ještě bych měl otevřít vrata, jak. Jo, tady je. Budu potřebovat tady to. A budu... To je zběsilost, ale to je ještě lepší než originál. Až na ty bugy, no. Jeden. Tohle zvládnu. A to musím to zvorat. Kávo, pojď sem. Není tam zot. Hele, jenom co jsem to zasel, už to roste, co to je? Není to radioaktivní? No. No to je normální, ne? No není to normální hned po zaseti, aby to hned vyrostlo a byly tam ty žínky, nebo jak se tomu říká, už si nespomenu. Líčky. Ty kráso, už to má metr. To bude asi korunou. Kruce. Je. Hotovo. Jdeš ty. Kde ještě zmáčel někdo vlasy? Co mám dělat dalšího? Zase to mám. Milk. Když už to máš vyrostlý, tak sklidit. No to jo. Ale ono to není všecko. Ty je tady pobrděl před tou stodou. Thank you. Nic.